Dobrý den, vítám vás u další lekce našeho seriálu o tvoření webu. Minule jsme si ukázali, jak se dělá nějaká základní struktura webu, máme hotové menu, máme tak nějak rozmístěné widgety a slíbili jsme si, že dnes se podíváme na pluginy. To je samozřejmě docela důležitá část, takže najdete veškeré odkazy na pluginy, které budeme používat, najdete dole pod videem. A klidně, když budete potřebovat, si video pauzujte a dělejte si poznámky. Nicméně máte samozřejmě možnost si kdykoliv video pustit znovu. Tak, jdeme na to. Takže přejdeme si v administraci do záložky pluginy. Přehled pluginů, tam už jsme byli, to už jsme viděli. My si dáme instalaci pluginů. A zde máme vlastně nějakou nabídku nějakých doporučených. Tady vidíte, že můžeme ještě nejčastěji používané návrhy, můžeme si dát nějaký do oblíbených, je tady toho mraky. Můžeme si hledat podle štítku a tak dále a tak dále. Nicméně my víme, co chceme hledat a začneme jedním pluginem, který vám trošičku zkrášlí grafický editor. Jo, budete moct používat další nástroje, jako třeba tabulky, pozadí textu a další oblíbené věci, abyste si mohli články plnohodnotně upravit. Takže dáme si do vyhledávání nějakou frázi. My konkrétně hledáme plugin, který se jmenuje Tiny MCA. Tak, já vám ještě řeknu maličkou poznámku k těm pluginům. Je jedno, ať hledáte, co hledáte. Stačí sem napsat, když hledáte galerii, třeba foto, tak sem napište fotogalerie. Samozřejmě anglicky, protože většina pluginů je anglicky, jo. Nicméně velká spousta z nich má českou lokaci nebo se dají přeložit. Ale každopádně, jakmile vám to vyhodí nějaké výsledky, vždy se koukejte na tři faktory. Jednak samozřejmě na hodnocení, potom se podívejte, kolik uživatelů ten plugin používá, a co je hodně důležité, jak je dlouho, co byl plugin aktualizován. Protože může se vám krásně stát, že narazíte na nějaký plugin, který se vám třeba líbí, ovšem nemá žádné hodnocení, stálo si ho málo lidí a byl aktualizován před více než 7 měsíci. To ještě není taková katastrofa, můžeme to klidně vyzkoušet. Ještě tady máte poznámku, jestli je plugin kompatibilní s aktuální verzí vašeho WordPressu. Vidíme, že tento ano a tento třeba ne, ovšem nemusí to být překážkou, jo? Klidně si ho nainstalujte a vyzkoušejte, měl by fungovat. Jde jenom o to, že to zatím nikdo nevyzkoušel. Tak, ale proč to říkám, že se vám, já to tady zkusím najít, jestli něco najdu. Jo, tady třeba vidíme plugin, OK, hodnocení dobrý, nějakých 1000 lidí si ho stáhlo, že není odzkoušen, zatím nevadí, ale téměř rok se mu nikdo nevěnoval. Tady vidíme dokonce 2 roky, jo. To je samozřejmě velký problém, protože útoky na internetu se stále množí a je potřeba prostě jakýkoliv doplněk, jako jakákoliv skulinka může útočníkům povolit přístup, tím vás nechci strašit, že by vám to smazali nebo zablokovali nebo tohle, ale je dobré si vždy vybírat prostě pluginy, které vidíme, že jsou hodně používané. Tady vidíme třeba tento, víc než 10 000 používání, dobré hodnocení, před měsícem aktualizován, OK. Tady vedle 200 lidí, 2 roky na to nikdo nešáhl, prostě špatně. Dávejte si opravdu na tohle pozor. Ještě vám ukážu jednu věc, když si ten plugin jenom takhle rozkliknete, tak zde máte nějaký základní popis, vidíte sami, že tohle je šílený, tady v podstatě nic není, nějaké pokyny k instalaci, obrázky 0,0 nic. U většiny pluginů tady potom máte ještě nějaké hodnocení zákazníků, tady taky toho moc není, tak tady určitě bude. Takže tady se můžete podívat na nějaké časté dotazy, samozřejmě čemu to je anglicky. A vidíte zde i kolik uživatelů vlastně hodnotilo, jaká to je verze, případně odkaz na oficiální stránky toho pluginu a prostě zjistit tady další informace. Tak jo, takže tohle je jenom doporučení, dávejte si na to pozor, u každého pluginu vlastně, který budete hledat, si udělejte takovou maličkou analýzu, ať máte všechno v pořádku. Tak, my ale v tuhle chvíli chceme tento plugin,
Jak jsem říkal, odkazy potom vám dám dolů pod video. Takže můžeme se podívat, jak jsem říkal. Vidíme zde nějaký popis. Vidíme zde nějaký návod na instalaci. Vidíme zde vlastně obrázky, co všechno to obnáší, co všechno to obsahuje, jak se s tím pracuje. Historie vlastně verzí, vidíme, že je to pravidelně aktualizováno. Nějaké časté dotazy, recenze, vidíme převážně kladné. Tento plugin znám, takže jdeme na něj. Máme možnost buď to odsáť, anebo rovnou z toho přehledu dát instalovat. A buď to si počkáme a dáme aktivovat, nebo to potom uděláme hromadně. Tak, jo, můžeme dát rovnou odsáť aktivovat. Tak, má to chviličku zase trvá, tak máme ho aktivní. Přesměrovalo nás to vlastně na přehled pluginu, takže vidíme, že tady ho máme. Tak, můžeme se rovnou podívat, když už nás to přehodilo jinam, tak se rovnou podíváme teda, jak se s tím pracuje. Zase každý plugin funguje maličko jinak. Některý vám přihodí rovnou tady novou záložku do toho meníčka, to určitě uvidíme za chvilku. A některý se třeba skrývá do nastavení, jako třeba tento. Takže otevřeme si nastavení a tady vidíme, že se nám náš plugin nachází. Tak, vidíme zde, jak bude vypadat náš editor a můžeme si ho rozšířit o nástroje, které potřebujeme. Takže, určitě si tam můžeme dát například vložení vodorovné čáry, můžeme si to umístit zase jednoduchým tažením, kam potřebujeme. Můžeme si tam dát hledat a nahradit třeba, to se taky občas hodí. Barvu pozadí si můžeme dát tady vedle barvy písma. Vložit nebo upravit video. Můžete vložit datum čas, nebo si to třeba roztáhnout na celou obrazovku. Zkrátka si sem dejte, co potřebujete. Jakmile jsme spokojení, dáme uložit změny. Tak, máme uloženo, takže jenom si zkontrolujeme, vlezeme si do nějaké stránky, když si otevřeme editor. Tak, už vidíte, že tady máme nový, jo? Tady máme možnost tabulky, s tou budeme taky určitě pracovat, v tom základním editoru to nebylo. Takže jo, to máme plugin na editor. Teďkon by se nám určitě hodil plugin nějaký na sociální sítě, takže dáme si do vyhledávání třeba social share button. Tak a podíváme se, co nám to tady najde. Opět se zhruba podíváme na používání, na hodnocení a tak dál. Tady vidíme třeba 60 000, můžeme se podívat, jak vypadá. Jaké má možnosti. Tak, přijdeme si do obrázku. Vidíte, že můžete přidávat různé grafické motivy, vlastně sdílení. Máte zde na výběr několik ikonek. Tak. Jo, toto je třeba plugin, který by se nám mohl líbit. Ještě se můžeme podívat na nějaký social share. Před 3 týdny aktualizovaný, kompatibilní, 30 000 lidí si ho stáhlo, takže ten by asi taky šel. Jukneme na něj. Jo, tenhle vypadá taky dobře, vidíte opět několik možných variant sdílení. Vypadá to na jednoduché nastavení. Tak jo, mně se asi víc líbí tento. Myslím, že jsem ho i někde již používal. Tak, dáme si ho instalovat a klidně jdeme dál. Co bychom ještě mohli potřebovat? Tak třeba kontaktní formulář. Takže já vám opět doporučím jeden. Kontakt Fonsen je hojně využívaný a je na nich spousta doplňků zase. Jo? Vidíte, že má více než milion. Milion užívání, byl aktualizován před necelým týdnem. Výborné hodnocení, dáme rovnou instalovat. Tak, to máme další věc.
Ještě mě napadá, že byste třeba mohli chtít fotogalerii, dejme tomu na nějaký ukázku vašich výrobků třeba, nebo a tak dále. Takže jo, takže úplně jednoduše si napíšeme fotogalerii. A vidíme, že nám to opět najde stovky a stovky různých pluginů. Pokud chcete opravdu jednoduchou, doporučím vám úplně to první, většinou vám to vyhodí přesně tohle. Podíváme se, jak vypadá, je to úplně základní galerie, ale je použitelná, funkční, jednoduchá a dobře se s ní pracuje. Ještě jednu věc, kterou jsem vám možná neřekl. Většina těch pluginů je zdarma. Některé jsou zdarma úplně a některé jsou zdarma v omezené verzi, s kterou se dá pracovat, ale třeba nemá veškeré funkce, na které se těšíte nebo které potřebujete. Takže je potřeba vybírat a pokud nějaký plugin třeba používáte často, já mám třeba plugin na vyskakovací okna, jo, když vycházíte ze stránek, tak na vás vyskočí okno, ještě neodcházejte, přidejte si nás na Facebook a tak dále. A vím, že tento plugin prostě potřebuji furt na každých stránkách, takže není nic jednoduššího prostě si zjistit, co to obnáší. A vidím, že když ten plugin prostě stojí, teď řeknu blbě, tisícovku, tak se mi to určitě vyplatí, když ho použiju prostě na 50 stránkách. Vím, že je funkční, vím, že mi dovolí přesně to, co chci a mám ho nastálo, mám k němu stále aktualizace a opravdu se to vyplatí. Takže přemýšlejte o tom, jestli něco chcete opravdu, víte, že to potřebujete, potřebujete ty funkce, tak je dobrý občas zainvestovat. Tak jo, takže dáme opět instalovat galerii. Přemýšlím, co ještě bychom mohli do začátku potřebovat. No, možná bychom se mohli podívat na SEO. Tomu určitě budeme věnovat úplně zvláštní kapitolu. Ale jo. Takže si ho zkusíme rovnou nainstalovat, ať se k tomu potom nevracíme. Takže si zkusíme dát jenom SEO. Já mám takový jeden oblíbený nástroj, jestli nám to vyhodí hnedka na ten základ. A nevyhodí. Takže jo, takže já si tam ještě připíšu. Tak, to je přesně tenhle. Vidíte opět milion užívání, super recenze, před týdnem aktualizovaný, jdeme do ní. Tak jo, pokud se nepletu, tak takový nějaký základní pluginy, který bychom mohli používat, tam máme. Jestli vás něco ještě samozřejmě napadne, klidně pište dolů do komentářů, ptejte se, poradím vám. Teď jsem dal aktivovat úplně zbytečně, nicméně to je jedno. Poradím vám, pokud budu vědět, pošlu vám odkaz. Není problém, dole v komentářích nebo přímo mi klidně napište. Tak, vidíme tady všechny teda pluginy, které máme aktuálně nainstalovaný. My jsme si některé aktivovali, některé ne. Můžeme to udělat tady všechno hromadně. Takže, kontaktní formulář jsme si neaktivovali, fotogalerii jsme si neaktivovali, a sociální sítě jsme si neaktivovali. Takže si to všechno označíme, klikneme zde na aktivovat a dáme použít. Aktivují se nám všechny pluginy najednou. Tak, a máme hotovo. Vidíme, že některé pluginy nám sem házejí takové hlášky. Obvykle to je na upgrade na tu placenou verzi, nebo různé informace, můžeme to buď zavřít, nebo kliknout na nikdy více neukazovat. Já třeba konkrétně vím, že tenhle to stejně ukáže, ale pro dobrý pocit. Tak, tady máme opět poděkování za instalaci těch sociálních sítích, běž na nastavení, podívej se na dokumentaci, nebo upgradeuj na pro verzi. Když už nám to nabízí, můžeme jít tedy rovnou do nastavení. Tak a zde vidíme úplně jednoduché nastavení, máme zde možnost vertikálního baru anebo potom klasického dole po články třeba. Takže asi začneme tímto, takže si ho aktivujeme, klikneme si na nastavení, tak tady nám to ukazuje, takže si máme označit sociální sítě, z této nabídky bych tam klidně se nebál dát úplně všechno. Takže aplikuj.
Tak a tady máme nějaké nastavení. Takže tady máme nějaké tvary, buď to bude kroužek, nebo to bude takový zaoblený obdelníček, nebo klasicky takový čtverec. Zde máme pozici, jestli to má být před článkem, za článkem, nebo na obou stranách. Klidně dáme obojí, i před, i zad. Tady máme, jak to bude široké, kolik to má mít sloupečků, necháme automaticky. Zde si můžete dát nějaký text, já nevím, sdílejte, podpořte nás. A nebo to nechat prázdné, já to obvykle tohle nechávám prázdné. Není zde potřeba žádný text, ale tak. Ať to jenom vidíte. Tak, tady máme možnost dalšího nějakého nastavení, jestli se to má zobrazovat v mobilech, jestli tam mají být trošku mezery mezi tím, jestli chceme ukazovat, tady máte vždycky nápovědu, už tam máte ten, jestli chceme ukazovat vedle toho tlačítka počet sdílení, celkový počet sdílení. Tak a zde máme možnost si zvolit, kde všude chceme, aby se nám ty sdílecí tlačítka objevovaly. To znamená u příspěvků, u stránek, u galerie, u albumu. To se všechno týká galerie. U galerie třeba můžeme, proč ne? Všem galerie se dává stejně do stránky, takže ona to je takový zbytečný. Tak jo, to je všechno vlastně nastavení. Dáme uložit změny a můžeme se schválně podívat, jestli se nám něco změnilo. Tak, tady máme zkušební stránku, takže když ji znova aktualizuju, tak zde máme naše sociální sítě. Je to trošičku velký, s tím si potom pohrajeme, až budeme řešit vzhled, jo? Tak, tady by to mělo být i na blogu, jenom zkontrolujeme. Ano, vidíme, že to je před článkem i za článkem. Jo, super. Takže, to bychom měli sociální sítě. Na SEO se určitě podíváme, jak jsem říkal, úplně zvlášť. Pokud chcete kontaktní formulář, můžeme se na něj tedy taky podívat. Přibyla nám zde položka kontakt, jo, taky jak jsem vám říkal, že ty pluginy si zde přidávají svoje záložky, tak tady vidíte, že třeba fotogalerie má, SEO má, vlastně i ten sociální. Kontakt je tady takový nenápadný, takže si ho rozklikneme. Tak a už je tady připraven jeden kontaktní formulář, pokud si ho rozklikneme, tak si ho editujeme. Tady vlastně vidíte nějaké kódy, ale nebojte se, vlastně je to připravíno. Formulář po nás bude chtít teda jednoduše vaše jméno, váš e-mail, předmět zprávy a zpráva a tlačítko odeslat. Vidíte, že je to rovnou počeštěno, takže v podstatě na tohle nemusíte šáhnout, pokud tam nechcete nějaké specifické další políčka. Jediné, co tady změníte, je e-mail. Zde se vám teda defaultně skopíruje ten, co máte nastaven ve WordPressu jako takovém. Pokud chcete jiný, tak si ho sem dejte. Zde máte zprávy, které vlastně se zobrazí uživatelům v momentě odeslání. Děkujeme, byla zpráva odeslána a tak dále. Můžete si zde měnit a přepsat, jak potřebujete. Další nastavení, tady nic vlastně neřešíme. Tak, to je nastavení kontaktního formuláře. Jo, já jsem tam vymazal ten e-mail, vidíte. On vás to nepustí, pokud to změníte, tak se vás to zeptá, jestli to chcete uložit. My ho necháme tak, jak je. E-mail jsme tam měli defaultní, který máme v WordPressu. Teď ještě jeden detail teda, jak kontaktní formulář dostaneme do stránek. Tento způsob, takzvaný shortcut, se používá u docela hodně pluginů. Je to v podstatě jednoduchý kód, který vám ten přídavek prostě vloží. Takže tento kód si jednoduše, když se na něj kliknete, tak si ho označíte a buď to pravým na myši kopírovat nebo CTRL-C, si ten kód skopírujte, teď si přejděte na stránku, kam ho chcete. Tak, já tady mám stránku nazvanou kontakty, když tam kontakt není, ale to nevadí. OK. Tak a teď si někam umístíme ten náš formulář. Já tady tohle asi teda umažu. Tak, dejme tomu teda, že tady máme nějaký kontakt. Zde si můžeme vložit vodorovnou čáru a pod čáru napíšeme nějaký nadpis, protože jakmile tam dáme ten formulář, bude tam čistě jenom formulář.
ale nebude tam nic, takže mi dáme třeba, napište nám, uděláme to jako nadpis, tak, a pod to dáme CTRL-V a vložíme si ten náš krátký kód. Můžeme si zobrazit náhled. Tak. Takže vidíte, tady je napište nám a vidíte zde jednoduchý, krásný formulář. Vaše jméno, váš e-mail, předmět, vaše zpráva, odeslat. Takže jo, takže takhle jednoduchý to je. Teď možná maličko odbočím, ale když už jsem na těch mapách, tak mě napadlo, že bych vám mohl ukázat, jak si třeba vložíme mapu do stránku s kontakty. Což by vás určitě mohlo zajímat. Přejdeme si na Google mapy a dáme zde nějakou adresu. Nevím, teď se vymyslím, Vodičkova 25, Nové Město Praha. Tak. Takže, našla nám tu adresu. My si zde přejdeme do záložky tady vlevo sdílet. A zde máme odkaz pro sdílení anebo vložení mapy. My si vybereme vložení mapy. Zde si ještě vybereme, jak chceme velkou, střední, velkou, malou, nebo si zadáme vlastní velikost. Já bych asi nechal střední, dá se to potom upravovat. A opět tady vidíme nějaký kód. Vůbec nic s tím nedělejte, jenom toto klikněte, ono se vám to celé komplet označí, praví na myši kopírovat. Přejdeme si opět do administrace našich stránek a teďko já to dám, dejme tomu, pod ten formulář, nebudu teďka řešit nějaký vzhled, ale jenom tu mapu, takže já si dám třeba, kde nás najdete. Tohle si uděláme jako zase nadpis, ať to aspoň trošičku vypadá. Dáme si zde opět H2. Tak a teď tento kód funguje trošičku jinak. Tento kód musíme vložit v prostředí HTML. Takže si tady překlikneme na zdrojový kód. Tady vidíme náš nadpis, kde nás najdete. A my si ten náš kód té mapy vložíme pod to. Takže CTRL-V, nebo abyste to viděli, praví na myši a vložit. Celý ten kód se nám tam vložil, přepneme si zpět a už tam v podstatě máme mapu. Podíváme se znovu na náhled. Tak. Tak, kde nás najdete a vidíte, krásně máme vloženou mapu. Interaktivní, můžete si z ní posouvat, přibližovat, oddalovat. Takže je to krásně funkční. Takhle jednoduchý to je, jenom nezapomínejte, kdykoliv máte takovýhle kód, můžete se s kým setkat častěji u více věcí, vždy je potřeba přepnout do HTML, vložit a pak už ho tam máte. Takže jo, takže dáme aktualizovat, to jsem udělal malou odbočku. Tak a ještě jsme na nějaký plugin, co jsme tam ještě měli, editor máme, sociální média máme, kontakt máme, fotogalerie. Přejdeme si do záložky fotogalerie a vidíme, já už jsem tady měl nějakou zdřívěžka vytvořenou, já ji tam klidně nechám. Jednoduše vytvoříte si novou pomocí tohoto tlačítka, zde si zadáte název galerie, zde dáme galerie 1, zde si můžete zadat URL adresu, nebo když necháte defaultně, opět si to skopíruje lomeno galerie 1. Zde můžete dát nějaký popis galerie, pokud potřebujete. Jo, dejme tomu ukázky práce, můžete popsat, o co se jedná a tak dále. Zde je tlačítko, jestli galerie bude publikovaná, takže ano. A zde si přidáme obrázky. Takže klikneme na přidání obrázku. Já tady mám nějaké data z dřívejška, to se nebojte. Můžeme si vytvořit složku, aby jsme to měli, protože když sem budete přidávat více a více obrázků, tak se to všechno bude ukládat do této hlavní vlastně složky. Takže my si to uděláme malý chlívečky, který si pojmenujeme.
testovací, test už tam mám. Tak, zde se nám zobrazí nová složka, tu si rozklikneme. Tak, tady máme nějakou klasickou nabídku, o políčko vejš, znova vytvořit adresář, přejmenovat, vložit, kopírovat, odstranit a tak dále. Nás zajímá v tuhle chvíli nahrát soubory. Tak, zvolíme soubory. Já si zde dám nějaké ukázky obrázku. Tak. Jo, a opět tady použiju nějaké ukázky obrázku, klidně označím více najednou a nahrajeme. Samozřejmě nám to chviličku trvá podle velikosti a počtu obrázků, ale už to bude. Tak, takže tady vidíme nahrané obrázky a teď si je můžeme postupně vložit do galerie. Můžeme si tam označit jeden, nebo když použijeme CTRL, tak takhle několik od sebe, nebo si můžeme označit všechny zde a jednoduše dáme přidat označené obrázky do galerie. Tak, v tuhle chvíli máme vytvořenou první galerii. Pokud chceme, můžeme si vytvořit náhledový obrázek té galerie. Takže já si tam vemu nějaký obrázek, si půjčím a udělám si náhled. Tak. Pokud byste chtěli, máte možnost si tady upravit titulek, nějaký popis ke každému obrázku a potom v té galerii jednotlivý pustit. Pokud chcete, aby prostě ten obrázek měl nějaký popis, tak si tu práci dejte. Obvykle u běžných galerií prostě je to zbytečný, záleží na tom, na co to potřebujete. Jakmile máme hotovo, dáme uložit. Tak, máme uloženo a teď se podíváme, jak si galerii vložíme na stránku. Uděláme si možná úplně novou stránku. Tak, tu si můžeme teda nazvat fotogalerie. Tak, a tady vidíme, že nám v editoru přibyl foťáček. A to je přesně galerie. To je přesně to, co potřebujeme. Tak, a tady vám ukážu přesně to, co jsem říkal, o tom, že některé pluginy jsou úplně v základu zdarma, ale některé věci máte zamknuté. Takže tady přesně vidíte, to, co je světlejší, tak vidíte, že není povoleno pro verzi zdarma. Takže tyto další možnosti jsou pouze uplacené verze. Takže vy máte možnost jednak takhle náhledy, slideshow, vlastně prohlížeč obrázku, anebo vlastně potom kompaktní album, to je pokud, to je když používáte víc alb, anebo takto vlastně horizontálně. My chceme klasickou galerii, takže nás zajímá jenom náhledy obrázku. Tak, tady si vybereme galerii, my máme fotogalerie, nějaké základní třídění obrázku, jestli podle titulku, data, velikosti a tak dále. Tohle nás nezajímá. Tak, tady jestli chceme ukázat box na hledání, jestli chceme zobrazit škítky, jestli umožníme lidem, aby si to řadili podle svého, kolik obrázků chceme do jednoho řádku a kolik stránků chceme na celou stránku maximálně. Tady jestli zobrazíme titulek obrázku nebo ne a jestli chceme dovolit lidem zobrazit navigaci, to znamená šipky posouvání. Já obvykle čistě pro galerii nechávám úplně takto v tom defaultu nastavený, takže v podstatě jenom vyberu galerii, dám insert, klikneme na publikovat. A máme hotovo. Tak, přepneme si na stránky. Dáme si aktualizovat. A vidíte, že se nám nic nezměnilo. Žádná galerie tady není. Jak to? Musíme si vlíst do záložky menu a stránku přidat. Je tady dole jedna věc, vybereme si to vaše menu, jo, tady je vybraný, či jsme tam byli nedávno.
Vy máte možnost si tady zaškrtnout automaticky přidávat nově publikované stránky do hlavního menu. To znamená, že jakoukoliv stránku vy byste vytvořili, tak se tam automaticky přidá a nemusíte to dělat takhle manuálně. Což je dobré, ovšem když si potom děláte nějaké další stránky, třeba děkovací a takovéto, které sice potřebujete, ale ne v tom menu, ne viditelné, tak je to potom neobtíž. Takže tady záleží samozřejmě na vás, co budete a nebudete využívat. Není zase tak těžké si vlíst tady na stránky, vidíte, že se nám objevila nová stránka nahoře, jednoduše klikneme přidat domény, můžeme si to dát na jinou pozici, dáme aktualizovat menu. Tak, znovu si obnovíme stránku. Tak a vidíme, že už tady tu galerii máme. Můžeme se na ní podívat, jak to vypadá. Tak, vidíme tady krásné náhledy, po najetí se nám přiblíží. Pokud rozklikneme, otevře se nám Lightbox, kde máme možnost si spustit vlastně slideshow. Tady máme možnost to vlastně roztáhnout přes celé okno, zde přes celou obrazovku. A tady máme nějaké informace, to je přesně pokud máte popis obrázku a tak dále. Pokud si najedete takhle doprava, zobrazí se vám šipička vpravo a můžete si přehrávat. Jde to i pomocí šipek na klávesnici. Tak jo, takže dneska jsme to zvládli docela dost. Máme tedy takové základní rozšíření, které by se vám asi mohly hodit. Sociální sítě, kontaktní formulář, fotogalerii a nějaký plugin na SEO. Na ten se podíváme někdy v některé z dalších lekcí. Takže já vám děkuju za trpělivost dneska, bylo toho trošku více, za pozornost a těším se na vás příště a jen tak nastíním, že příště bychom se konečně mohli dostat k nějakému vzhledu. Takže se máte na co těšit, přeju vám krásný den a těším se příště.